tak bych vás chtěla přivítat na svém kondičním tréninku. A upozorňovala jsem, že tuhle zimu se připravuju hlavně fyzicky, takže vám chci trochu ukázat, čeho se to týká, co dělám každý den, někdy dvakrát denně. A teď začneme tedy kondici tím, že se trochu rozcvičíme, uděláme něco z atletické abecedy a tak dále. Rozcvičku, abych se spotila a trošičku koordinační část a frekvenční a teď mě čeká pár startů, abych věděla, že se na kurtu má začínat dlouhým krokem a pak se ty kroky zdrobňou až na konci. Tak teď mě čeká 20-metrový sprint se závažím. Samozřejmě první rovinka se neběží až tak naplno, abych si třeba něco neudělala. A pak už do toho dupnu, protože je to důležitý kvůli startům na kurtě. První část tréninku je za mnou a brzy se můžete těšit na další.